je před námi hra, která má název Party. Pošlem do zádu, aby si tu hru zahrál. Máš důvěru. Kdyby ho chtěli skrýnou, děvče na chlapci, pojďte do mnou. Tady je zájem, čo učiný? Dovinou. Dva, čtyři. Slova, jo, může to být, může to představit vlastně cokoliv, jakýkoliv výraz ze slovníků, z encyklopedie, předmět, osobnost, sochu klidně, nemoc. Horkovzdušný balón! Tak pojďme na to, cože? Horkovzdušný balón! Horkovzdušný balón. Solnička. Krize středního věku! Solnička, to je skvělý, krize středního věku. No, že není skvělý věku. My jsme jako téma na hrazi, no. Tak máme ten horkovzdušný balón, solnička, krize třídního věku, cože? Hadraplán. Hadraplán. Houpací kůň. Horkovzdušný balón. Vero. Bordel máma. Tak máme horkovzdušný balón, bordel máma. Záhuba. Záhuba. Bordel máma, ale. Bordel máma. Bordel máma. On se bordel máma. Bordel máma je paní, která má dva zvětšku bez kůla. Máte bordelu. Máte na pořádku. Tak dáme. Ano, říkám. Hodně toho bylo, jo. Promiňte, už toho hodně padlo, tak vydržte teďka ještě. Už jsme toho hodně hráli, včetně Krakonošek, kdy bylo asi třikrát. Ano, hodně toho padlo, včera v knihovně hlavy. Pojďte. Co tam ještě máme dál? Sněhulák, ukulele. Rákosníček. Jaká madrace? Slíklá madrace, dobře. Autodrom. Burča. Bílá malka. Burča. Zákusek, hezky. Slidovice jsme na Slovácku. Logické myšlení. Výborně, logické myšlení. Ale Richarde, tak já jdu. Jsem to omylem. Co tady dělám? Je to nějaké zapomínující slovo, třeba nějaký názor? Demižon. Tambor? Tampon. Tampon? Demižon? Impotence. Impotence, iniční cíkačka. Rofliková dírka. Rofliková dírka. Půjdu za impotence. Impotence. Takže máme horkovzdušný balón a impotenci. A ještě promýchala potřebujeme nějakou, ale specialitku. Bezčeního věku. Tady furt máme bez duchu, nebojte se. Trpaslí. Silnic nebo na zahradní trpasíček. Zahradní trpasíček. Prostě jste. Mohli se zbláznit, kdybychom byli čtyři, veď? Jo. Takže bude jenom tři takhle chlapci. Výborně, tam se teďka, tam to teďka jede celo šatně. Ha! Asi jo, takže pomalu ještě dám jenom Michalo, aby si vybral postým. Můžeš rád. Ale dám se ten prostor na naši umělci, tak hosti, pane Čurkovi. Nic strážíme, jak je co chce. Thank you.
Tak, kam jdeš zase? Jseš plát. Brácha, jseš dobrý. Kde jsi moje brácha? Jsi to Pudelka? Děkuji, změním ho. Děkuji ti, kamaráde, mě se pěkně. Můžeš dát tu tady, kamaráde, děkujeme, to je on má, co říkáte. A pošlel přísně peníze. Tak, takhle začíná nám pomoci hrát party! Někdy bez čepice, někdy povolím.
Bez čepice ho volíš. No, někdy bez čepice, bez těch policejní. Jo. To je takhle, jenom taková spíš. Ale chci říkat sranda, abych to neznal. Dekorace je Dekorace to bývá stůl, skříně a tak. Čepice to se neoznačuje jako dekorace. Aha. A ty nepotřebuješ do práce teda? Čepici? No. Nicinky čepici, co bych byl bez čepice. Tak to nevím, co se šlo. A na zahradě pěstuješ jako řetvičky, vrtě, taky. Spíš to kontrolu, lidám, vítám, jako zdravím lidi. Že jako ses na zahradě někdo nepochvalovali, že mu Pepo? Je co? Že mu Pepo? Jo, když ho znám jménem, tak jménem. Astu třeba, jako. Astu? No, to je boxerka. Ty máš něco společného se psama? Jo. A máš čepici na zahradu, vole? Mám. Aby tě nevofouklo? No, asi, proč se nosí čepice, jako? Ty nebyla zima na hlavu. Takže máš hlavu? No, jako mám, jo, ale to se stalo, to, když jsme měli v rodině tragédii, to kvůli. To si to je. Promiň, já mám hlavu jak pátrací balón z toho všeho. Fakt. Tak mi tam je nebo já jsem strašně nafoukaný. Můj strejda byl na takovém shromáždění. Jo. No. Taková, já nevím, jestli to byla demonstrace, jako kvůli těm vietnamským spoluobčanům nebo tak, jo. A byl na tom na takovém shromáždění, prostě sešli se na takovém místě, no, a mýho stejdu povolila srna. To byla taková tragédie. A pak ještě mám bratrance, jo, u Cínovce. Mám bratrance a toho srazilo auto. Přišel u čepici o hlavu. Total. Vzal ho auto přes hlavu. Ne, jeho srazilo auto. Jeho srazilo auto. Jo. No neštěstí. To je neštěstí. To je. Nebydlíš teda v lese, jo? Ne, nebydlím v lese, já bydlím v Suhdole, v Honického 15. Takže ho srazilo na ulici, dej si lesní zvěř. Já ne. Ne, a stejná. Taky ne. Taky ne. Jsme lidi. Vy jste lidi, vole, který srází auta, vole. Jako stane se, ne, že jede auto, jako řidič parkuje a srazí tě. Řidič parkuje a srazí tě. Parkoval, no. Ty jsi teda člověk, máš normálně lidský vlastnosti, máš hlavu. Jo, ano. Na to máš čepici. Nejsem jako člověk v klasickém slova smyslu, jak ty si myslíš. Přestože mě často tak jako titulují, tak jako... Titulujíte to jak člověče? Tohle mi je tím, co ti teď nemůžu prozradit. Jo, ale jsem tím poměrně známý i jako v civilu. Není to nic příjemného, ale tak je to. Nejsi hrdý na to, jak ty lidi říkají? Ne. Nejseš. A v kalendáři to taky vidí. Myslím, není to v kalendáři. Není. Je tam Radek, je tam v kalendáři. Radek tam je, ano. Radek tam je, ty tam nejseš. Aha, ale přitom jsi jako... A říkají ti nějaké pohanlivě lidi? Tak jim to nepřijde, jim to přijde veselý. Jako třeba úni debile, nebo takhle. Třeba. Nechceš se pomilovat. Kdyby si se mnou hrála nějaký hry, jako je třeba Scrabble, člověče, dnes dobře, a chtěla by si se mnou i milovat? Ne. Ale může se pomilovat. Pomazlit. Pomazlit. Pomilovat ne. No toho kýdlo strejdu znásilnil jelen. Kýdlo strejdu znásilnil jelen, jo. Jasně. Hele, ale já bych si to s tebou rád rozdal.
Víš, že bychom to mohli spolu dělat, ale musíš mě zkontrolovat pytli. To tak je správně. Je to dobrá půjčka, nebo v tom, že strašný horko. Víš, že bychom prostě si spolu vyrazili někam. Když jsi zkontrolovat pytli, chladí do pytlikárny tyhle. Ne, to musíš prostě zkontrolovat. Máš vydávací pytlik? No. Takže pytlik, vám pytlik do věc. No. Pytlik dovnitř, pytlik vám. To ty se mi líbíš, klik ho do košíku, ty do košíku. Pojďme, hop, hop, hop. Já jsem viděl pytlíků. Ty jsi viděl hodně pytlíků. Jako ze spodá, nebo? Hodně pytlíků. No. Ty jo, stejnou z nás jsem měl, a ty jsi viděl hodně pytlíků. Super rodina, ty vole, co děláte o víkendu, já bych se vám nikam vyrazil. O víkendu jsme u Anu. Bereš se mnou o víkendu normálně? Se znáte s Dětkem Svěrákem? Když ti to máte, to byla hava. Mimochodem Svěrák mě nesnáší. Fakt? Jo. Co jste si udělal? Pomejer mě má rád, ale Svěrák, no. Tohle není. Jasně. Jako jak Kristusová, takový. Tak on nevím, jaký dopad se mnou, jak dopad, že jo, jestli si to uvědomuješ prostě. Ne, pořád, pojď, jenom blábeš, bulko, ty. Co to říkáte, o čem se to bavíte? Proč vy tohleto děláte? Ty nemáš rád Svěráka, ty Svěráka, jo, ty vzíš. Mě Svěrák nevadí, je to ten pan Svěrák. Ale on k naší rodině na to není prostě, no. Pan Svěrák, no. Pan Svěrák je chytrý, rozdíl od ty vaší rodiny, co se zkoukáte každému na pytlík, vole, a srát dělá sám kouda. No moc chytrý teda není, se mnou se moc nepředvedl, opravdu. Ty seš přístroj, co má pytlík. Spousta přístrojů má pytlík. Já vím, proto říkám, že ty seš přístroj, co má pytlík. Máš pytlík? Já nemám. Znáš? Znáš pytlík? Ty znám. Co? Pět. Víš, co máš pytlík? Cože? Víš, co máš pytlík? Musím. Musíš správně. La komédia, chymita. Zablbli jsme si, že jo? Každá sranda má jednou svůj konec. My jsme si spolu zablbli. No ne, my teďka spolu budeme blbnout. A mě odešel pytlík. Já jsem si rozsek pytlík. Já nevím, jak se dostalo. To bude mít jich času na mě, že jo? No, nadstrekl. Napiš kvorky. Můžeš si číst v posteli. Chodíš do knihovny, ne? No to chodím. No. Já si budu číst postavy, no. I když nemám pytlík. Ale máš pytlík, ale... Jen tak jako... Jen tak na vozdu. Jo, jo. Asi jako já. Celá vaše rodina má pytlík taky. No, holky ne. Holky ne, jasně, holky ne. Chlapy u vás hodině mají pytlíky, jo. A výhoda toho je jako, že třeba když bych si měl sednout nebo pokročmo na oj, tak mi to nebolí. Takže máš jako po jako prapike takový velký, to je to velký jako prapče větší takový květis. Čeče větší máš pytlík, tím tě to bolí. To ne, tak máš mohli tam mít pytlík tímhle nebo? Ne. Teď na všichni celý pytlík jako. No jo, no. To by je jedno, tak můžeš tím bolest. Ne, ty na to můžeš rajtovat, ty vole, dupat si potom a nebolí tě nic. Tak bych si potom měl dupat. Já to mám souměrný, všechno to neznamená, že když jsem takovýhle, že si jdu po pytlíku. Prvý, no. Ty můžeš ještě to. Cože? Ty můžeš rajtovat s ním, jak chceš. Ty jsi nějaká hra? Ne, to myslím vážně. Ty máš zájem o pytlík? Já nemám zájem.
zájem nemám a ty taky nemám zájem. Mě teda nezajímá pytlík, pojďme od pytlíku dál. No? Ty teda jediný máš pytlík. Ano, mám, a taky mám bombu. Bombu? Jo. Aha, když jí schodím na někoho, tak je to úplně zkrosí. S tím se popadím. Ty umíš vyrobit z pytlíku bombu, vole, jo? Já mám pytlik a bombu. Ty jsi nějaký nemocniční stav pytlíku, ty vole, nebo co? Ty bombu normálně musím položit vždycky na kobereček, tak jako si říká, bože můj, hlavně to dobře dopadne. Víš, jsem pozdravený. Ty máš teda pytlík, nebolí tě, nebolí tě. Máš nebolestivý pytlík. Dalo by se říct. Nemá tam nervový zakončení, nemáš. Ne. Pytlík nemá. Že se o to tak staráš. Opravdu to jsem já na tom pytlíku. Zajímají prostě pytlíky ostatní, kde jsou ty lidé. Je to už tě přestal bavit, věď tady. Cizí pytlíky, to je zábava. Třeba jste těch reakcí všech zbavil a stejně skončil v obodě, že jo? Co to říkáš, no jestli těch reakcí zbavil všech pytlíků a skončil v obodě? Samozřejmě. Co to je za krávovinu? No, on normálně chtěl původně, že prostě, že se dostane to přes kopot. A říkal, že to je strašně daleko, ale taky prostě byly blbý gentry. Ale bylo úplně dobře. Poslouchá se, co říkáš, jak já. A to přijde úplně logický. Jsi rád, že přes kopot, když jsou dobrý větry s pytlíkama? No, vydáváš. Vydávám tě. Tak jako konkrétně mě, jako to, co tady teďka jako stvář, tak to mě jako vydáváš. A vydáváš mě v přeneseném slova smyslu vlastně třeba i 4x, 5x za den. A víš, co bych, když jdeš na to, ale tudy jsi bych to měl upřesnit. Často slýchávat, to bude asi taková nejčastější věta, kterou slyšíš. To nevadí. No vlastně a pak budeme chodit spolu, aby si zalimul aspoň něčím. Ale můžete si zaspívat. Ani k stáru. Nemám už životu páru, nemám páru. Může se mi na tobě udělat strup? Pojďme tohle zapomenout. Jo. Vedeme to tak, že já ty prostě s ostatníma s oddílou, ze skupiny, prostě stojíme ty vole na parkovišti, takové místečku ty vole. Stojíme. Cože? My musíme stát prostě, no. Ty musíš stát, jo. Mě to taky stálo tuhle. Stálo to bezručně, ale ono je konec, opravdu. Můžu si tě poškrábat? Můžeš. Jo? Nebudu to cítit, ale můžeš. Ty jsi z kovu. Ne. Jseš teda jako kožený. Dá se tebou kreslit. A tak ještě trochu ty jako sudáš čepici, tak jako možná trošku jako no. Tak čepice. Foukat se do tebe dá. Když ty mi uděláš díru a uděláš druhou ven, tak asi jo. Takže ty jsi zbezdivečný. Skoro mám jednu takovou. A tou dírou něco jde ven, nebo něco jde dovnitř? Tak když jsou ve mně ukrytý drogy, tak jdou ven. Aha. Ale neznám to, tak jako prej se to říká, že je jeden kluk od nás převážel. Dodrážděl. No, mě taky chtěli normálně v jižních Čechách přes Šumavu využít pro drogy. No, jenže celníku dál. Prvá!
nafetoval Warburg, která Kebel nafetoval Warburg, co stál? Takže jsi asi takhle velký, kdo jsi byl uvejt. Ale větší, větší takovej nechlace. Ale ano, někdy jsem, jako když jsem nahoře ve druhý řadě, tak jsem dívejš. To i jako přes lodičku vidím. Máš velkou srst. Tak já nemám srst. Jseš kožený. Nejsem kožený. Jseš teda plastovej. No, je dost možný, že to takhle už jako je. To teď úplně přesně nevím. Ale jako klasicky nejsem plastový. Dřevěný. Taky jsem, taky jako jsou někteří odnáci, vím. To ano, ale... Jseš na zahradě, vole, a zdravíš boxéry. Boxérku. Boxérku. Ha, ha, ha. A usilnit seš. Trpaslík. Aha, a kdo má 16 pytlíků? A 16 vojáků. 16 vojáků a mají bombu? Bomba! A pozor, pozor! Sucholoď! Ne. Cepelin! No právě. Já moc nemám rád. Je strašně trapný, že jsem přijel pozdě a uhlác mě jako první, jo. A zase tady nebudu. Pytlík, chceš něco na bázi vzducholoď? Chcem a něco na bázi vzducholoď, ale... Aaaa! Balón! No jakej? Litací! Jakej? Pneumatický. Vodíkový balón! Vodíkový balón. Balón, há balón! Há balón. Letající balón! Letající balón. Letající balón! Civilní balón! Civilní balón, ano, ale jaký jsem balón civilní? Kule, seš balón! Se mi vysmíváš. No. Ne. Chceš, nechceš si se mnou hrát? No, můžu si hrát, ale bude klid, víš co, bude klid. Jo. Bude klid, přestaneš si lítat. Chce někam honit, rozumíš? Šlitám se? No, jsem... Aha, a šli, co seš? No. Aha. Mám na tebe předpatný. Myslím si, že bys na mě mohl mít recept, ale nepomůže to. Jseš erotický časopis? Ne. Nejseš. Jsou v tobě nahý holky? Ve mně? Ne, ne. Já jsem třeba v některých nahých holkách. Ty jsi nahý holka? No. Aha. To jsi v Americe? Ne, no, ne. Ale vypadá to tak. Ty seš v nahej holka. No. Aha, holka leží. Nahá holka leží a vy si v ní. No. Seš játra. Ne. Seš vnitřnost. Ne. Já jsem... nejsem problém. Ty seš problém. Aha, aha. To je něco jako malej pytlí. No. To je taková překážka. Překážka. Ty seš překážka, když holka leží. Když já ti bednění, vole, mezi mnou a jí. Takový jako vrát. Takový, takový vratkej obraz, ale jo. To bude se něco jako vrát. Mezi takovou a jí. Jo, jo, jo. Já jsem zavřená vrátka. Ty jsi zavřená vrátka.
A kdo má klíč? Nikdo. Nikdo. Vrátka zůstanou zavřená. Ale jak to? Jak to? To tak prostě přijde, no. Ty totiž seš, ty vole, něco jako překážka, jako překážka, no, no, ale nedám se přeskočit. Nedáš se přeskočit. Musí skrz sebe projít. Ne. Tak to nejseš ten problém, který myslím. No, můžeš předstírat orgazmus. Ano. To umíš? Umíš to? Ano. Co ty seš? Bude to ale teda jako sakra nevěrohodný. Bude. No. Já už předstírám orgazmus, no. Díky tobě, jsi překážka, která nejde přeskočit a nebude to důvěryhodný. No. Super, ty vole. Tak zkusím, co třeba seš, ty vole. Rejč? Rejč? Ne, nejseš rejč, to jsem si myslel, že nejseš rejč. To mě napadlo, rejč není překážka. Když ti vemu rejčem, ty vole, přesně ti vole. No to si ublížíš. Já si ublížím. Jestli se chci. Já mám ten problém. No ano. Ty seš ten můj problém na mým... Jdeš mi máčknou. Tebe někdo vzal rejče. Nejdeš teda vy, máš problém. Aha, ty budeš ten problém na pytlíkovi. Takže tebe a nesmím to škrábat. No, můžeš, ale já myslím, že já nesvědím. Nesvědíš, ne? Jseš vřítkovitýho charakteru. Ne, ty rejče, co? Ne, ty rejče. Ne, já prostě jsem. Ty seš. Aha. Seš dva. Ne, jsem jedna. Jedna. Hm? Já mám jedna na pět. Ale ono to taky může být, když se napadne jezevčík, je to tak? Teď neví ani on, a to ví, co je. Takže já se budu... Když se to pak stane. Já se budu obalovat, nej, a uděláme to jezevčík. Pacičkou. Takže já mám napít nějakou pacičku pro štěstí. Pro štěstí, no. Jsem potom je hodně chytrý. To máš víc času na štění, no. Syfilis. Je co jako vodovodní kohoutek. To ani trošku teda. Kapavka. Ne. Tak už dál nevím, mě více věcí neměl. Ale může to být tak. To se škoukala jako mistr světa, pak tě napadne jezevčík. Mistr světa a napadne tě jezevčík? No, něco ti provede. Jezevčík. No. To si tak doga, ale... Ty vole, co by tak být, ne? No nevím, to je to. No když tě napadne jezevčík, něco ti vezme, jako. Jo, takhle. A běží s tím jménem na záchranu. Tak se ti to pak taky... Když jsi kouzlý barle! Ale pak jsem já. Já nesmím to s tím barle, ale já jsem místo potom těch kousek barle. Přichází on. A přicházím já. Ona. No, je to zván, někdo se s ní narodí, no. Za někým si přijde. Za tebou někdy přišlo vadle, ne? Ale má hoj, se na vadle tady, jo, ale... Ještě to ne. Ty jsi tam místo... Ale nejsem vidět. Ztracený vejce! Taky jsem, to je důvod, proč tam jsem. Ty jsi nějaký, vole, prefabrikovaný, vole, kuličkový aparát v pytlíku, vole. Ne, něco jako import, export. No. Já si všimně, že třeba kastráty, že jo, mluví tenice. No. A pak je inkontinence, že jo, taky. No. To je, když jako, že neudržíš moč. Že udržíš moč. Jo, i implantáty taky. Chevrolet Impala. No, no, no. Intexka. Aha, vol. Ty jsi z kastrace. Ano.
Já jsem pod tý kastraci. Pod tý kastraci? No. Kuhevská bolest!